Pamatujeme na těch povrchů. Rastali 108 známek, které byly jedničky a dvojky. A oba týmy dostali 6 jedniček a 6 dvojek. Nedali peníze. To se vyskali na zvonání pořádku. Názoru ještě nestalo. Ale víte, co mít budeme. My jsme to vyšili, kdo s tím vyskali, že bude takzvaný zlatý tanec. Oba kapitáni vyberou ze zeleného týmu nejlepší pár a my máme připraveného předovského soutěže, který má připravené tance. Takže kapitáni si vyrostují. Petr Rostoček jako prezident Českého svazu tanečního sportu vyrostuje tanec. Kapitáni hrojují svůj pár, který si to rozdá jeden proti jednomu na tanečním parketu. A mě prosím dovolte, aby poslal jeho odbornou poradu, která bude horlivice, že zvedne hlasování rubu pro pár, který by měl podej na druhý rád. No a máte to samý takto, takže na tanečním parketu jedete
Poznani. Kapitan Jołki Mówera, który zaczął.